Tomáš, malé interview. Keď som sa ťa pýtal, že nám budeš robiť radosť, dneska teda si urobil perfektnú radosť. Od začiatku si nastúpil, povedz, ako sa ti hralo? Hrál se výborně samozřejmě. Ty 3 góly jsou samozřejmě třešníka na dortu, hlavně, že jsme vyhráli a dneska ta úloha byla samozřejmě lehčí, jelikož jsem to měl vždycky skoro prázdné brány, ale naštěstí jsem stál tam, kde jsem měl a za to jsem samozřejmě rád a důležitý, že jsme vyhráli a takovýhle výkon, samozřejmě výborný pocit a doufám, že to takhle půjde dál. Ktorý hráč sa ti dneska ľúbil? Všetci. Aj 12. hráč. Vermezovič. 12. hráč bol dobrý dneska. Jaký bol fotbal? Slabý. Konečne sme ich vyjebali. Nervus, brácho. Korníte ti naspäť. To máš znamejko krásy, ne? Trnavo! Jaký bol fotbal? Velice dobrý. Ja som nič nevidel. Ja som sa kúkal na vás. A boli ste dobrí. Dobre sme hrali. Nádhera. Kto dal gól prvý? Nevieme ani my, ale zdá sa nám, že Klinka. Klinka dal 3 dneska. Pridal? No jasné, úplne v pohode.